Máme za pár týdnů a pár dní volby do krajů a do Senátu a bylo by dobré připomenout to, co Radek vytvořil, protože to je opravdu dobrá metodická pomůcka pro to, jak se rozhodovat při tom, kdy chci nebo nechci někomu vhodit hlas. Začali jsme zveřejňovat v sociálních sítích. Člověk, který je z Prahy, kandiduje v Praze, řeknu příklad pan Drahoš, kandiduje v Praze, znovu obhajuje mandát a tak v Praze a v okolí, řádově 100 km kolem Prahy, se na sociální síti Facebook zobrazujeme informace o tom jeho projektu, o tom jeho profilu. Jenom lidem, kteří jsou kolem Prahy. V Ostravě pan Sulovský, zase lidem jenom z Ostravy. Jak se ti lidé postavili k řešení vody? Jaké jestli informace? Má být v našich rukou nebo ne? A jaké informace dostal, jak na ně reagoval, jak komunikoval, jak k tomu přistupoval. Jede ta reklama, díky za podpoře lidí, na rovinu klobouk dolů, lidi se složili, něco dává nadace, je to v nějakém poměru 2/3 nadace, 1/3 lidé a rozjíždíme teďka darovací projekt, to si dovolím teda tady říct, kde právě teď měsíc předtím chceme dát poměrně hodně financí do toho, aby se to k lidem dostalo. Protože to, že to máme na webu, je jedna věc, ale to má hodnotu pro ty lidi, kteří budou volit, aby věděli, kdo je kdo. V tom Senátu je v tuto chvíli řádově 20 rozumných lidí. Celkově v tom počtu 81, beru čtvrtina, je lidí, kteří jsou rozumní, kteří si nechají ty věci vysvětlit, nebo dokonce na to mají jasný názor a nebudou měnit názor. To je čtvrtina. K tomu potřebujeme k majoritě. V takovém orgánu jako zákonodárny potřebujete mít většinu. To je 41. 21 lidí rozumných nejsme schopni volit, když volíme, když budeme informovaní. No to mi neříkejte. Já říkám, že po těch prvních volbách 9 z těch, kteří hlasovali proti, už tam není. A vzrostl počet těch, kteří byli rozumní, kteří jsou noví a kteří s náma reagují, komunikují. A myslím si, že když vyměníme dalších 10, nebo jo, z 15 a z toho přijde dalších 5-10 rozumných, tak jsme na 30. Kolik nám chybí k té majoritě? Možná bude muset počkat ještě další volby, dobře, ale taky možná ne. Toto je tabulka. Jak hlasoval váš senátor, který v roce 2024 obhajuje mandát o vodě, o zachování hotovosti a o Istanbulské smlouvě? To všechno na stránkách pravdaovodě.cz/senat/2024. Krásná tabulka, ukaž tedy prosím tě, sroluj to. Čili tady máme na začátku číslo obvodu, potom je odkud je, jako ze sídelní město, senátor jméno, příjmení, petice o vodě, jak, jestli hlasoval pro nebo proti, tady je většina proti. A tady dále je tady ještě právo na hotovost a Istanbulská úmluva. A vodárenský profil, který už se ukazoval v těch dvou případech. Ano, to jsou ty konkrétní informace, co ten člověk 6 roků dostával k vodě, jak reagoval, jestli se přidal, nepřidal, jestli to řešil, jestli se ptal, jestli měl zájem o schůzku. Dámy a pánové, krásná tabulka, propracovaná, spousta práce, určitě umíš to nějak vyčíslit, kolik... Nečíslíme. Nečíslíte. Dívejte, jedna věc je to mít na webu, dát si s tím tu práci, druhá věc dostat to k lidem, to je to nejpodstatnější. A to slouží. A pak ta práce měla smysl. Tečka. Neřešme, že to je mnoho práce. Je to mnoho práce. Je to 6 roků informování. Je to moře práce. No, ve tvém případě více 22. než 20. 22. 22 let práce. A ty taková krásná tabulka, na základě které jako my se dnes už můžeme rozhodovat v některých těchto konkrétních případech, příkladech u jednotlivých senátorů, jestli jim ten hlas dáme nebo nedáme. Už je to jenom na nás. Radku, chceš dodat něco na závěr? Mě napadá jediná věc, hrnaně, pojďte volit. děkuju za to, že vůbec přemýšlíte, co se v té společnosti děje. A asi všichni chápeme, že pokud nebudeme dělat nic, tak se samo nic nenapraví. A pokud nepůjdeme k volbám, tak oni se zvolí mezi sebou. To znamená, je na nás. To je náš hlas, naše rozhodování a nesmíme dopustit toho, že někomu dáme náš hlas a on nám pak řekne, tak pozor, já mám tvůj hlas. Takže blč. A 6 roku si tady budu teďka bačovat. Pojďme si tam zvolit lidi, kteří řeknou, já jsem dostal váš hlas a pro mě to je respekt, já jako pokor, s pokorou ho přijímám a jdu pracovat.